Čau, já jsem Sedeček 11 z Gamekeeper.cz a já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Farming Simulator 17. V minulém díle jste viděli. Jo, já myslím, že ho potom koupíme, samozřejmě ne hned, ale potom časem ho koupíme. Já myslím, že to bude fajn. Jo, ten druhý se velmi hodí. Ne-li třetí, ideálně by to chtělo tři nějaký výkonnější traktory. Již brzy to uděláme, již brzy. Už máme 92%, tak. Už to bude. Ano, super. Jak to tady je s cenama? 6 metrů, 12,5 metrů, 13 metrů. Možná tuhle bychom mohli koupit. To máme od stejné firmy, máme tu sekačku, tak tu bychom možná mohli koupit. Ale schválně, až bude mít 80%, jestli nám to napíše tu hlášku. Bychom zjistili, jestli to je fakt v těch 80, ale já myslím, že jo, že to je v těch 80%, jestli to někdo psali, myslím v komentářích. A tak, ať to máme takhle přímo potvrzený ve videu. Tak 78, 79 a 80 budeme mít. Až se nám otočí, super, to bude trvat dlouho, no tak prostě, když nám to za chvilinku se objeví, tak to je v 80. Dobrý, tak, tady máme teda 40%, no tak to potom zaplníme nějak. Jo, prosím vás, nebuďte tady na nás pořád, všechno v pohodě, ne? Není problém, já kdybychom se dostali sem k ním, tak bychom jim tady posekali tu trávu na ferovku. Jo, to nějak tady projedeme a bude to v pohodě. To bude dobrý. A tady jim posekáme tu trávu, protože tady jí mají hrozně moc. Já myslím, že to by bylo fajn, ne? Já myslím, že jo. Jak tady koukám na ty krávy, co ještě jim zbývá, tak jim zbývá teda siláž, seno. A ještě energetické krmivo. To energetické krmivo se dělá v tom míchacím voze, myslím, že jo. No a co se týká sena. Tak na to si musíme koupit tu obracečku. No. Hele, naskočila nám tady ta hláška, takže to je fakt 80 asi. No, a tady můžeme pak dělat tu siláž. No, hele. Jako já bych si určitě i rád koupil, kde to máme. Tadyhle tu řezačku, to bych si rád koupil určitě. Tadyhle tu. Nebo i nějakou levnější. A nebo můžeme koupit tohle. Když bychom to zkusili koupit. Mně se líbí, jak je to takhle jako jednoduchý a že to... Stačí na nějaký traktor připojit, ale teda nevím, jestli to bude na ten naše stačit. A stojí to jenom 38 tisíc, to je jako dobrý, protože, počkej, ona to teď nemáme, že bych to zase půjčil, to se mi zase nechce půjčovat zase. Jenže co když zjistíme, že to je krám, který je k ničemu. To by bylo docela blbý potom, to by bylo docela hodně blbý, doufám teda, že to jde taky použít, když za to připojíme vlečku, za ten traktor, že to normálně bude se dávat do toho. Já teda doufám jako. Doufám, počítám s tím. OK, proč to napsal dvakrát, že má plný zásobník, tak už má asi hodně plný zásobník. Jo, už má opravdu plný zásobník. Tak tam najdem teda, dobře. No, jako až prodáme ty brambory, tak zase budeme nějaký peníze, ale nějaká úplná sláva ultra to nebude, no. No, tak uvidíme, no, uvidíme. Taky jste mi psali do komentářů to, že jak tam máme ty krávy, takže by bylo docela dobrý potom používat, jak tam je od nich to hnojivo. Ale, jenomže my jak máme tu lehkou obtížnost, respektive jak máme to nastavení v tom menu, tak vlastně by nám to k ničemu nebylo, protože je nám jedno, jestli dáme jenom už při tom setí to nějaký hnojivo, nebo jestli tam dáme ještě případně něco dalšího potom, takže jako by pro nás by to takhle nemělo smysl. Jako můžeme si to zapnout, ale vlastně budeme mít víc práce a peněz budeme mít úplně stejně, jo, takže uvidíme, když tak to zvážíme ještě. Tak, tadyhle to máme, teda máme 75%, ok, tak já to tady zaparkuju, nevím, jestli to vystačí na... celý to pole, ale tak minimálně na nějakou část ještě, jo, takže to zastavím tadyhle. Tak, dobrý. No jo, zase, tyjo, tady úplně řvou tam, tyjo. Pořád uvažuji, že bychom to pronajali, ale... Nevím. Asi vyčkáme tadyhle, počkat. Tadyhle už to za chvilku bude mít sklizený, no. A jakmile to bude mít sklizený celý, tak... už tady pak můžeme dát to kultivovat. Hele, já si to už rovnou asi můžu připravit. Respektive teda já teď nevím, jestli na to bude mít vlastně volný traktor, co? Protože tenhle ten teda ještě odstraňuje natě a ještě bude potřebovat odstranit natě na ty další pole, že jo? Protože my tady máme ještě tadyhle tyhle pole a tady je potřeba taky odstranit natě ještě, no. To je blbý, tak to, tenhle ten traktor se neuvolní, no tak asi bude muset leda přejet a tenhle traktor budeme potřebovat na ten odvoz toho ještě. Tak buď leda potom použít ten, anebo přejet s tímhle s tím traktorem, což bychom asi jako mohli, no. Tak jo. Tak já to tady odpojím, nebo že bych to dal pod tu střechu tam. To je radši pod střechu, to bude lepší. Tak jo, tak já to připojím. Tak a nějak to tam schováme. No, to bude asi nejlepší, OK. Tadyhle přejedem.
Všechno to tam odpojíme, protože to je zbytečný vláčet na farmu, že jo, tadyhle. Tady máme už docela dost techniky schovaný, ale to jako vůbec nevadí. Tak, tady můžeme dát sekačku. Jau, to jsem úplně neplánoval, nevadí. Když se to tam nějak nebudne, tak to nevadí. Tak, teď kon popojedem. Tak, a couvnem. Dobré, tak. Tak to tady máme, dobrý. A pojedeme tam teda na farmu, to si nějak neurychlíme, takže to tam bude muset prostě přejet. Ale on ten traktor už dojede docela rychle potom, když tam nemá nic připojený, tyjo, to bychom ho mohli docela umejt, tyjo. Po té těžké práci tady s tím vším, by si to docela už zasloužil. To by docela nebylo špatný, no tak uvidíme. Ale jo, mohli bychom ho umít. Celkově ty traktory by to asi chtělo umít pomaličku, jako tam chudáci dřou a pak je ani neumejeme pořádně. Hej, počkej, ne, to auto nás předjíždí. Tak to nedáme, tenhle závod jsme prohráli. Ale máme tam traktory, které jsou i rychlejší než tadyhle z toho auto, ale tohle je prostě takový základní traktor, no. Ale jako ani ten není úplně špatný. A víc je dobrý, že oproti tomu červenému, co máme, tak jako těm základním, co tam jsou, tak se dají připojit věci dopředu, což je super. A bez toho bychom tam jako těžko sekali trávu a zároveň sbírali do té sběrné vlečky. No, tak jo, takže si připojíme tady ten kultivátor náš, yes, který má to přímý setí. Tak, OK. Můžeme, ten jsme už dlouho neměli připojený, protože teď jsme se zabývali těma bramborama. Jo, on to už dělá asi poslední řádku, to vypadá. To snad zvládne do té plné kapacity svíne. No, uvidíme. To asi ne, no, nevím, uvidíme, uvidíme. Možná tam bude muset ještě přijet, to nevadí. Tak, každopádně já zvažuju. A co si tam vybrat teda? Za osivo. Ona je teď akce na tu řepku, ale to se obávám, že nestihneme do té akce. Nevím, jak dlouho ještě bude trvat, ale to se asi úplně nezvládne, nebo že bychom to zkusili, ale jako třeba tadyhle ty sojový boby prostě ty tady mají hodně velkou cenu. Respektive tady takovou mám, že mají ještě větší cenu než ta řepka, tak záleží potom ještě jakoby kolik z toho je, že jo. No, asi bych dal zase ty sojový boby, protože ty jsou prostě jako celkově na tom dost dobře a ty se jako dlouhodobě nějak vyplatí hodně. No tak jo, takže asi dáme sojový boby zase, bych to tak viděl. OK, OK, OK. Tak já myslím, že už můžeme dát, aby to klidně tady na tom makal ten zaměstnanec. To snad zvládne s tímhle traktorem. Snad jo. Sorry, že blokuju. Když zvládne to vyjet do toho kopce. Asi pojede hodně pomalu. No jako tenhle ten traktor s tím má docela problém. Když tak to potom prohodíme, ale respektive teda on ještě musí sklízet ty brambory tady všude možně dál. No, no tak to nebude úplně dobrý. OK, hele, stihne to, zvládne to jako do svých plný kapacity. Tady už má poslední řádku úplně. Úplně poslední, finální řádku tohohle toho pole. To blbý, že to je teprve první pole vlastně, co? Nevadí. Už kousíček jenom, jestli to těsně před koncem dojde kapacita, tak to bude hodně špatný. Vládá to? Ano. Kolik má procent? 98. Yes, dobrý. Tak to je super. OK, tak jo, tak pojedem tadyhle. S tím traktorem, abychom vyložili. Tak. Ten harvestor, dobrý. Tak, otočíme to. No, jako otáčení s tou vlečkou to nemá úplně rád, ten traktor. To tak vypadá jako. Když jede rovně, tak už se to docela dá, ale jakmile se musí otáčet, no, tak to jako nic moc potom. Tak, dobrý, ještě jsem musel dát roztáhnout tu odhozovou rouru. Tak. Dobré, super. Jestli se nám to vyjde do té vlečky, tadyhle tý, všechno to teda úplně jako nevím, ale tak minimálně tam bude mít dost místa na to, aby šel pracovat na další pole už. Ale možná by to teoreticky mohlo být a my pak asi rovnou s tadyhle s tím traktorem to pojedeme prodat. Bych to tak asi viděl. Schválně. Asi ne. Nevadí, nevadí. Kolik tam zbylo ještě? Ještě tam něco jako zbylo, ale myslím si, že nějak extrémně velké množství tam zbýt už nemohlo. Schválně. 17%, no, tak jako dá se to už. Už se dá. Dobrý. Tak asi půjdeme pracovat teda na tohle pole, to tak vypadá. Asi jo. Když si tady zase najedeme. Tak a práce na dalším poli je fakci. Ajajaj. Tak jo no. To taky ještě nějakou dobu potrvá, jo, ono je to, ta sklizeň těch brambor je docela jako nadlouho, já se skválně podívám jen tak, jako neříkám, že bych si to půjčil, jo, ale kolik to má šířku, 3 metry, to je docela jako pak rozdíl, no. To je velká výhoda, že to má i širší, no, že by to šlo rychleji potom ta práce. Ale kolik by stal ten pronájem? 34 tisíc. No, to se mi úplně to nechce dávat, ale bylo by to rychlejší, no. Ale tak to zatím necháme a uvidíme. Je dobrý, že už se tady zatím budeme moct i starat o tohleto pole, protože tady už nám
zastívá teda ty sojový boby, takže to už tadyhle bude moct zatím v pohodě růst. Jo, tady dobře pracuje, sice mu to jde pomalu, protože to je prostě náročný pro tenhle traktor, ale zvládá to nějak. OK, hele, tak asi prodáme brambory teďkon, bych to tak viděl. A kde se teda prodají dnes za nejvíc, radši podíváme, nejvíc se prodají za těch 569 v Goldcrest Pacific Grain. No to bylo to blízko, že jo, to bylo to, co máme tadyhle poblíž, tak to je dobrý. Takže nemusíme nikam daleko. Ano, přesně tak, tadyhle. OK, tak jedem tam. Tak já to tady nějak ubedu. Tady můžeme otočit, ačkoliv to tenhle traktor s touhlečkou nemá rád. A tamhle už pracuje. Úplně, mu to jde. Hezky od ruky. Já dokonce nějakou druhou řádku zřejmě. No tak jo, to je fajn. Dobře, tady si jedem a za chvilku jsme tam. Máme úplně plnou důlečku, takže uvidíme, za kolik se to prodá. Teď nevím, jestli jsme v minulém díle už, nebo respektive v předminulém díle, jestli jsme už prodávali jako úplně komplet plnou důlečku. To teď úplně nevím. Jestli jo, tak si stejně nepamatuju, za kolik peněz jsme to potom prodali. Takže uvidíme, no. Ještě nějakou akci na ty brambory, kdybychom třeba měli jednou tolik za ty brambory, to bylo super. Jako mohli bychom si je schovat samozřejmě zatím a počkat na nějakou akci, ale akci na brambory jsem tam teda ještě neviděl, takže kdo ví, kdyby to bylo, kdo ví. Těžko říct. A ještě určitě, jakmile bychom je měli, tak by nám to ty svině tam nedali tu akci. Ale jakmile bychom je prodali, že bychom se nám už na to nechtělo čekat, tak by nám tam hned naskočila akce. To je úplně jasný. Úplně jasný. Povidíme, jak to prodáme a naskočí nám tam ta akce. Ne, to určitě ne. To se určitě nestane. To, já teď nevím, kolik musí stát to největší pole v té hře. To teď nevím, ale jsem zdravý i na ceny těch polí v té platinové edici. To teda, no, protože tam si myslím, že budou ty pole opravdu hodně rozlehlý. Trošičku jsme to nazvedli, počkej, že bychom dali, dáme to, aha, můžeme jenom výsypkou zrní, ne, tak dáme, to bude nadlouho, tak dáme normálně zpět a doufám, že se to tam zase nekousne nějak, snad ne, protože ono, jak se to naklání, tak to tady, jak se to pořád naklání a naklání a naklání, tak to potom vychází docela blbě, počkej, já to zkusím nějak posunout, a, no, vidíte, takhle přesně, ale vykládá se to dobrý, jenom 17 tisíc? Plná vlečka 17 tisíc, to je pěkně špatný jako. Taková velká vlečka plná a jenom 17 tisíc za to máme. To je dost slabý teda. To je opravdu dost slabý. To nám to teda určitě nevydělá, ty slivovaný miliony, to asi ne. No jo. Takže brambory už asi pěstovat nebudem, protože tohle se to moc nevyplatí. Budeme rádi opravdu, jestli se nám vrátí ty náklady za ten pronájem. To budeme rádi, jestli vůbec to, hele, tady už má akorát, má ten náš zaměstnanec. Pomalu se mu plní už ten zásobník, teď už má asi těch 80%, takže akorát tam přijedem zase a můžem tam naložit, takže super. Tak, to se jdem tady, pojedem takovou zkratkou trošku, no, to nevadí. Ono už zhruba tak v půlce s tím odstraňováním těch natí z toho pole 12, tak to je dobrý. Tak, OK, přijeli jsme včas, v pohodě. To necháme tadyhle zastavení, to tam nebude překážet. A tadyhle zasívá úspěšně, hele, za chvilinku už to bude mít. Ačkoliv je to takhle slabý traktor, tak už to i tak za chvilinku bude mít. Tadyhle hezky zasetý, takže to je super. Jo, ty silový boby opravdu se vyplatí fakt hodně, no. Vypadá to, že mu jde práce hezky od ruky, no. A nemáme teď ani na nákup toho blbýho toho, kde to je? Blbýho tohodle, blbý tý řezačky, která se dá dát před ten traktor. To je blbý, to je blbý. Napište do komentářů, jestli si myslíte, že si tohle máme kupovat, jestli to není zbytečný. Ale asi bychom to jako teoreticky mohli koupit. Ono se to potom docela vyplatí, akorát bychom to asi museli dát před nějaký leda trošičku výkonnější traktor. Nebo jako bylo by to ideální. Takže kdybychom to dali před tenhle traktor, tak by to bylo super. Každopádně já teda, počkej, tam jsme to měli. Tak, OK. Ale pojedem k tomu zaměstnanci, jde tadyhle teďkon a musíme vyložit ty brambory. Tak, no a vemte si zase plný zásobník, no teda předtím měl 17. Dobrý, v pohodě, já jsem si zase automaticky, jak jsem zvyklý z toho modu, že se to ničí, jak tam jedem, tak je to v pohodě. Když to jsou ty bramory, které jsou podzemní, tak to je v pohodě. Když jako trochu by se to mohlo zničit, tím i tak asi vyložíme hezky, tak 14%, 15%, dobrý. No a pak to zase někam odstavíme a počkáme, až to bude úplně naplněný, protože jako teď to fakt nemá cenu prodávat to ani náhodou. To by se nevyplatilo hned nám to, hned to tadyhle prodávat, to ne, nic takovýho. Tak, dobrý, 29% z toho máme, jo. No to ko, no.
Tak počkej si, zaměstnanče, počkej si, my hned odjedem a pak budeš moc hned pracovat. Já vím, že se tady těšíš na tu práci, ale musíš vteřinku vydržet, jenom vteřinku. Tak, dobrý, to necháme tady na cestě. Tak, dobré. OK. Jo, tohle tento za chvilku bude mít hotový celý to pole, tak to je super. Tady zvládá dobře. No a na další pole ho vyslat nemůžeme, protože další pole nemáme. Tak víte co, já se podívám. A bychom mohli, víte co, že bychom udělali nějakou misi potom? To bychom možná mohli. To bychom možná ještě mohli stěhnout i v dnešním díle. Každopádně podíváme se sem, protože mě fakt zajímá, kolik to, že to stojí. Skoro milion. Tak to je docela slušný. Hele, třeba to pole 26 bych si rád koupil. To pole 23 je taky dobrý. Ale to pole 23 je prostě... A to má docela dobrý vztah, ale mně se tam nelíbí na tomhle poli to, že tam je šikmá ta jedna strana, ta pravá, ta je prostě šikmá. Počkej, pomocník I je blokován objektem, jako pořád i teďko, nebo to ještě zpředtím? Jo, to je něco zpředtím asi. Dobrý, v pohodě, nic se neděje, protože tam pořád svítí, ale počkej, tak to se podívám radši. Je všechno v pohodě, tak na co si stěžujete? Nevím. To pole 23 by bylo dobrý, nebo pole 22 eventuálně by šlo taky. Pole 22 to by se taky dalo, no. Těžko říct, kolik že to stojí. To stojí zase taky docela dost, no. 216 tisíc, tak to bude všechno stát docela dost, ale... Počkej, za tu sklizeň tady je 40 tisíc. Takže ono to bude trvat hrozně dlouho. Čas na tuto misi 83 minut. Bude trvat hrozně dlouho. Tak to ne, do toho se necháme se do toho namočit, ne. Nějaká mise, která bude zhruba nějak rychlá. To je taky nadlouho. Pole 26, co tady je za misi? Taky docela nadlouho čas na tuto misi. Tak můžeme udělat nějakou jako random misi jinou, která bude nějaká trošku jako jenom taková rychlá, no. 10 minut, to bychom možná mohli, ty záda budou moje smrt. Ale to není úplně jako, bych chtěl udělat ty mise u nějakého pole, co bychom si pak chtěli koupit, třeba pole 20 bychom se podívali, co tady je. Zase sklízení, ale 97 minut, jo, to bude trvat hrozně dlouho. 31 pole, tady schválně, co tady je, zase sklízení, ale 108 minut, ale je za to prsa na 1000, no. Ale stejně jako, počkej, pole 5, to bude taky na dlouho strašně. 180 minut, wow, tak to je dobrý. To je dobrý. Hele, pole 18, nějaký úplně malý pole tady. Pole 16, tady schválně, co tady je? To je taky, proč je tam dali úplně debilní kombajn tam dali, že jo, předtím. Aby to pak trvalo strašně dlouho, že jo, úplně nějaký úzkej. A to mi nechce. Tyjo, tohleto, kolik stojí tohleto malinký pole, to je snad nejmenší pole ve hře, ne? 57 tisíc. No a tohleto se nám teda, protože zase malý kombajn, to je blbý. Tak to nic. Je, pole 10 je možná ještě menší. Hele, tak to, tak zkusíme tadyhle, jak má tadyhle tuhletu misi, no. No a dáme 10 minut, to zvládneme tuhle tu misi udělat, OK. Doufám, že nám tam zaměstnanci budou zatím pracovat. No možná ne vlastně, já nevím, jestli se tím pozastaví nebo ne. Nevadí, aspoň se projedeme s Walterou tadyhle. Tak. OK. Tady pojedeme, a teď se to neníčí, takže... Nebo zdoufám teda. Takže asi opravdu ten mod nemáme aktivovaný, já fakt nevím. Asi ne, tak. Dobrý. OK, dobrý, tak jdeme do práce. No na to máme nějaký časový limit, ale to neznamená, že to jako nestihneme dřív udělat, že jo. Tadyhle to je poměrně, nebo jako není to malý pole, je to docela velký pole. Teď nevím, jak je to v porovnání úplně s těma našema, ale každopádně je to taková docela, taková střední velikost bych řekl. No možná spíš středně nižší velikost, ale no, možná spíš malá velikost, ne, prostě jsou menší i větší pole, no. Máme myslím nějaký z těch polí větší, ale no, když se podívám na tuhle tu stranu, tak nevím vlastně, no, to pak můžeme porovnat teoreticky. Každopádně za to budeme mít nějaký peníze zase navíc, které se nám můžou hodit, tak to je fajn. Možná bych to mohl jako vypínat, když tady nepracujeme, počkej. Teda když nepracujeme, pracujeme samozřejmě celou dobu, ale jakože myslím, když tady zrovna nějak najíždíme. Zase klasika, pojedu zbytečně moc vlevo tadyhle, že jo, takže se to bude moc překrývat. To je úplná klasika, jak to vždycky dělám. A zvládnem to. Tak, že si vždycky říkám, aby to tam se mi něco nevynechal náhodou, že jo? A jo, už máme čtvrtinu skoro hotovou. Tak to je dobrý. Teda aspoň podle nich máme skoro čtvrtinu hotovou. Jestli to je opravdu, to nedokážu posoudit. Ale jo, mohlo by to tak být, asi jo. Tak to je dobrý, tak to je dobrý. A tak to takhle bude, tak teď si to výjimečně konečně i vypnu. Tak, otočíme to. A ta Valtra není úplně špatná jako. Tak zapneme to a jedem. Jdem do akce. Jak to dosáhne tady? Ale to dosáhne celou dobu tadyhle takhle v pohodě úplně.
A dobrý, já jsem najížděl úplně zbytečně zase moc, opravdu se to moc překrývalo, možná i teď se to zbytečně moc překrývá. A to už nevadí, to už nebude moc významný. Tak, za chvilku máme půlku hotovou, půlku budeme mít v kapse. A to, že se tady nepřičítají hodiny nebo čas na ten čas toho traktoru. To by jako měli, to má nějaký sčítovaný, co oni používají cheaty na ty mise, to je úplně jasný, úplně jasný. Doufám, že tadyhle ten prožek, co tady vynechávám, ten key, takže nebude nějak moc vadit výrazně. Ale ono většinou to jako nějak nevadí. Většinou to stačí prostě, když to je nějak jako udělaný a občas, když je tam něco vynechání, tak to je v pohodě. No, to je v pohodě. Takhle najdem, no dobrý. Mám, že jsem předtím říkal, že se strašně snažím, abych to nevynechával, co? A teď mě to nějak už jako neřeším, koukám. A tak víte co, to není naše pole. My nebudeme mít ve výsledku z toho méně úrody, takže nám to může být jedno. Tak to je v pohodě. Můžeme otevřít kryt i takhle. Jo, to je jenom na to naplnění vlastně, jo, dobrý, v pohodě. Tak to nemusíme moc řešit. Tak to jsem najel asi hodně, jo, to je v pohodě. To možná bude i stačit takhle, protože teď už máme tady skoro 3/4, jo, tak. Já si myslím, že se vracet nebudeme muset nijak na nic a pevně v to doufám zároveň. No, to se hold uvidí, jak to bude. To já pak chci někdy zkusit, vy jste mi posílali kdysi nějaký mod na roční období do Farming Simulatoru. Já to musím pak někdy vyzkoušet, buď ve streamu nejdřív, ale třeba kdyby to bylo hodně dobrý, tak bychom to mohli zkusit i v Let's Playích. Akorát, že by nám to asi dost změnilo jakoby styl hry, ale mohlo by to být zajímavý, mohlo by to být hodně zajímavý, mohlo by to být dost reálnější, takže to když tak pak zkusíme třeba a uvidíme, jak to bude jako celkově ten mod vypadat a třeba můžeme udělat někdy nějakou takovou jenom ukázku z toho modu, já jsem o tom už možná mluvil, ale vždycky si na něj úplně zapomenu na ten mod, ale když si na něj někdy vzpomenu, tak bychom ho mohli si potom někdy aspoň nějakým videem ukázat, jakože jak funguje a případně kdyby se vám hodně líbil, tak bychom s tím mohli normálně třeba i hrát. Něco takového by se dalo klidně udělat, to uvidíme. Ale jinak neplánuju tohleto Farming Simulatoru jakože nějakou speciální modovou sérii nebo tak. Jako bylo u Farming Simulatoru 13, myslím, že jo. To nějak jako neplánuju, protože bylo to u 13, myslím, jo, bylo to u 13. Protože tady si myslím, že toho máme už nějaký, ne říkám úplně v obrovském množství dosažený, ale prostě něco tady máme už hotový, tak by bylo dobrý na to navázat a pokračovat v tom saveu prostě a maximálně přidat si rovnou ty mody do tohoto saveu. Úžasné, wow, to máme strašně moc peněz máme. Ale už máme aspoň na, no, 30 na těsno, počkej, nevím, jestli na to máme. No to stojí 38 tisíc, doáje. No tak když tak, až bude nějaký prodej. Já teď nevím, jestli tady pokračoval čas, ale vypadá to, že myslím si, že spíš ne. Ale jo, tady jsem potřebuje, tak možná pokračoval čas. OK, tak mu ještě, tak to ještě vyložíme ty brambory. Tak, tady najedem. A já se s vámi již pomaličku pro tento let's play rozloučím. Ještě najedem, tak, no dobře. Zase jsem myslel ten fail jako předtím někdy, a nevím, jestli to bylo v předminulém díle nebo kdy. A dobrý, takhle v pohodě. Tím můžeme trošku klidně. Tak, dobrý. Tak, hezky v klidu se to vyloží a zaměstnanec bude moct dál pracovat. Ale dobrý, jak se to tady docela poměrně dobře jako mění. Je to samozřejmě jenom jako, že ty brambory jsou placatý tadyhle udělaný, jo, jako se na to podíváte zblízka, tak to zase tak dobře nevypadá, ale nevypadá to špatně prostě. Vypadá to určitě líp, než to vypadalo v těch dřívějších farming simulátorů. Farming simulátorech, snad jsem to skloňoval dobře, nevím, už jsem zničený z toho všeho. Dobře, ale já tady jedu takhle, ano, jsi blokovaný, já vím, ale sorry, už nebudeš blokovaný, už tě nebudem blokovat, my tady jenom najedem takhle, zaparkujem, chcípne motor, tak, super. Dobře, ale já se s váma pro tenhle let's play rozloučím, pokud se vám video líbilo, tak rozhodně nezapomeňte ohodnotit lajkem a pokud chcete být informovaní o další naší tvorbě a samozřejmě i dalších let's play ze hry Farming Simulator 17, tak nezapomeňte dát odběr nebo subscribe a můžete dát taky na ten zvoneček, který máte vedle toho tlačítka odebírat, protože tím budete informováni a budu vám chodit notifikace na další nový videa a Farming Simulator 17 vychází každý pátek pravidelně, takže tím, že si zakliknete ty notifikace na nová videa, vlastně pomocí toho zvonečku, tak budete mít zaručeno, že nepřijdete o žádné z nových videí a nových pokračování ze hry Farming Simulator 17. Dobře, já se s vámi loučím a čau.